pro nás jako pro výzkumníky ta pandemie byla do jisté míry požehnání. To skutečně byla příležitost od prvního dne sledovat, co se děje, co se začíná šířit, jak se to šíří, což byla jako unikátní příležitost, což byl taky jeden z důvodů, proč jsme založili iniciativu C19 Dezinfoservice, jako pojďme to teďka dělat v reálném čase. Takže bylo to strašně cenné, jednak, že jsme mohli skutečně rychle reagovat. My jsme každý den, vlastně každý večer posílali novinářům a dalším expertům shrnutí toho, jaké dezinformace se zrovna objevují. S nadsázkou hovoríme, že nejlepší dezinfekcí na dezinformaci je mediální vzdělávání. A tím chceme jako povedať hlavně to, že je možné se bránit dezinformáciám. A čo je teda jako najefektivnější obranou? Či jsou nějaké důležité kompetencie či schopnosti? Je to posilňovanie kritického myslenia, posilňovanie schopností analyzovať a posudzovať mediálne sdelenia, s ktorými sa každodenne stretávame. Schopnosti vlastne rozlíšiť lživé či nejaké zavádzajúce sdelenia od tých pravdivých. My sme teda dělali tu naši hlavní studii, sme dělali na jaře. A pro mě bylo vlastně strašně zajímavé sledovat ten vývoj toho tématu. Takže vlastně bylo vidět, že to je jako stejně jako pro všechny ostatní aktéry v tom informačním prostoru, tak to bylo i pro ty šiřitele konspirací, tak to bylo téma vlastně úplně nové, kterému oni se museli nějak přizpůsobit a vlastně jako relativně a vlastně postupně teprve si tam jako hledali nějaký ten svůj specifický narrativ, který oni chtějí prosazovat. Jako třeba relativně jako nepřekvapivé bylo, že se tam objevovala nějaká kritika Evropské unie, která je jako dlouhodobě přítomná, která vlastně ta kritika jako taková byla mnohem důležitějším narrativem. Skutečně ten březen, duben, květen byl specifický v tom, že se celá řada těch dezinformací dnešních vlastně začala objevovat, dost často přicházela ze zahraničí. A my jsme si dost často říkali, to je taková šílenost, že to ani nemá smysl ověřovat a nějak zveřejňovat, protože bychom ještě napomáhali tomu šíření. Nicméně uběhlo pár měsíců a ty konspirační teorie, které nám prošly rukama v březnu, v dubnu, jsou teďka součástí mainstreamu. Ale myslím, že došlo jako k relativně jako nezdravé situaci ve chvíli, kdy určité... A teď jako je otázka vlastně, jak to pojmenovat, jako jestli konspirace nebo vlastně jako sklon k nějakému konspirativnímu myšlení vlastně vstoupil do toho mediálního mainstreamu, kdy vlastně se začala objevovat část jako někteří vědci nebo někteří doktoři, kteří vlastně začali na základě určitých vlastně premis, tak spochybňovat vlastně celá ta opatření proti tomu koronaviru a nezřídka se vlastně uchylovali jakoby nejen k manipulaci, ale i vlastně k nějakému konspirativnímu myšlení. Typicky můžu zmínit asi bioložku Soňu Pekovou, která se na jaře stala hrdinkou v podstatě celého národa, protože byla v nějaké opozici vůči Andreji Babišovi. A zároveň to byl člověk, který prostě začal dávat rozhovory těm nejhrubším konspiračním webům. A člověk, který v podstatě aktivně začal šířit dezinformace. A zpětně, když se na to dívám, tak jakoby její projevy v médiích byly takovou jako vstupní branou pro řadu lidí ve společnosti do světa dezinformací. My jsme vlastně využili to téma pandemie i v rámci naší společné studie s think tankem Globsec slovenským, v rámci studie Globsec Trends, kde jsme vlastně sledovali celou řadu postojů lidí ve střední a východní Evropě, určitě to je témat. Pro mě relativně zajímavé zjištění bylo vlastně, že ze všech těch, myslím, 9 zkoumaných zemí, tak v České republice nejvíce rezonovala taková nějaká, já bych to nazval takovou jako měkkou konspirací. To, že vlastně ty lidé, no, těch je asi 41% respondentů, tak bylo přesvědčeno o tom, že nějaké autority uměle navyšují ten počet obětí pandemie a tím pádem jako zvyšují její společenskou relevanci. Což vlastně bylo třeba dvakrát více respondentů, než bylo počet respondentů, kteří důvěřovali k těm jako hardcore konspiračním teoriím o nanočipech a tak podobně. Bylo zajímavé, že vlastně jsme nenašli nějaké jako nové netradiční způsoby, jakým se ty dezinformace mezi lidi šíří, což mi dává takovou trošku naději a představu do budoucna, že bychom vlastně mohli nějakým způsobem už tu společnost třeba předem připravit na to, jakým způsobem v budoucnu se je někdo bude snažit během nějakých velkých událostí, ať už jsou to volby, nevím, nová migrační krize, jakým způsobem se ti aktéři budou snažit ovlivnit z těch důvodů.
Takže to funguje, že lidé jsou na to potom připraveni a jsou potom rezistentnější vůči těm dezinformacím. Na všeobecnější úrovni je možné povedat, že je potřebné posilňovat jako základné občanské a sociální kompetencie. Akými jsou schopnost komunikovat, vyjadřit svůj názor, schopnost načúvať ostatním, vedieť prijať iný názor, rešpektovať iný názor, robiť si uvedomiť, že ten iný názor existuje, môže existovať a tým vlastne tak ako vedieť vystúpiť zo svojej vlastnej sociálnej bubliny. Čo mi napadá, čo by vlastne mohol robiť asi každý z nás, tak keď sa stretneme s nejakým článkom, nejakou správou, ktorá nás naštve, pobúri, nejak rozhorčí, tak namiesto toho, aby sme ju dnes zdieľali a šírili ďalej, tak sme sa mali trošku ako zamyslieť, trošku sa vydýchať, možno trošku vychladnúť a zamyslieť sa nad tým, že či to za to šírenie stojí. Naše iniciativa, ktorá bola dobrovoľnická, byla schopná v nejakém časovém úseku pomierne intenzívne pokrýt velké množství dezinformací a vyvrátit je. Během těch 3 měsíců přes 100 dezinformací, což je skvělé, ale je tam ten problém těch dobrovolnických iniciativ, že jakmile opadá zájem o to téma, tak samozřejmě i ten tým vám trošku vyhoří, zaměřuje se na jiná témata. Takže potřebujeme tady mít nějaké stálé iniciativy, které dělají fact-checking a ověřování denně, což v tuhle chvíli jsou především manipulátoři. Ale zároveň samozřejmě potřebujeme někoho, kdo dál bude to téma monitorovat, dodávat nám nějaké analytické podklady a podobně, což jsou třeba kolegové z BSSI nebo dalších organizací.